Ty jsi zmínil Radka Smoleňáka. Ty s ním máš současnost, ale s ním má docela dlouhou minulost. Radek nám poslal nějaké otázky na vás. Takže první na Aleše. Aleši, Smoly se ptá, jak moc ti v Hradci chybí von jeho forky a jak moc klesla návštěvnost po jeho odchodu. Smoly mě chybí, protože opravdu jsme měli výborný vztah a ty forky, jak tady říkal Jirka, tak to, ten má sršel, jako kudy chodil, tak tudy padaly. A návštěvnost si myslím, že spíš jako zrostla. Taky jsi plakal u toho jeho rozlučkovýho videa? No, bylo to hodně emotivní, musím říct. No. Neříkám, že jsem plakal, ale bylo to jako dost silný. Jako opravdu. Jak bylo těžký se takového hráče, nechci říct bavit, ale prostě říct si, že tohle je konec té cesty, protože přece jenom toho v Hradci odehrál strašně. Bylo to obrovsky těžký. Ten hráč tam zanechal obrovskou stopu. Byl tam dlouho na poměry dneska hokejistů, tak tam byl opravdu... nevím, 6 let nebo kolik 6,5 roku. A prakticky ten impuls první, který jako on řekl, že bych chtěl zkusit, tak to šlo od něj. To znamená, já jsem chápal jeho rozhodnutí, my jsme byli tak domluvení, že když něco bude mít a nebude se u nás cítit komfortně, protože toho prostoru dostává čím dál tím míň. Vzhledem k tomu, že máme systém hry, který není úplně pro něj, to říkám na rovinu a on to věděl. Tak jsem byl rád, že našel tým, kde může hrát, a navíc to byl tým, kde vlastně má zázemí, kde má rodinu, a tak si myslím, že to bylo správný. A i ten náš odchod a to ukončení té smlouvy bylo v naprosto jako přátelském duchu, což si myslím, že by takhle mělo být vždycky, ale ne vždycky to takhle je, takže já jsem rád, že jsme se naprosto perfektně rozešli a Smoly rozdává radost a rady někde jinde. Podle mě ty goly dává díky Jirkovi. Radek Smoleňák mi poslal info, že se tobě a Mírovi Pytlíkovi hodně daří s holkama, že vám prý non-stop vypisujou na Instagramu. Tak jak to je? To vůbec nevím, o čem mluví. Nevím. Ne. Já to myslím, že on myslí tak, že jako jak jsme mladí, takže si asi se představil sebe, jako co on dělal, to nevím. Ale my oba máme přítelkyně, takže... Máš přítelkyně, no? Oba, já i Míra Pytlík, takže my nic takového neděláme. Tak to tady krásně uzavřel, to jsme potřebovali slyšet. Ale se smějem, on ti pomůže ještě s posilovnou, aby si trošku nabral. Dominik ti zase řekne, jak na brankáře, takže pak to bude úplně geniální. Klidně. Tak žádná holka neudu. Jenom mu neporadím, jak s těma sociálníma médiama. Tam mu radit nebudu. Teda. Na Twitteru docela, ne, Dominiku? Tam na Twitteru víš, jak se pohybovat. Jo, vlastně Twitter je taky sociální. Já si spíš dělám srandu z těch Facebooku a Instagramu a takový, takže super.